Hezké odpoledne, dámy a pánové. Jmenuji se Markéta Šerešová a působím na Ústavu udržitelnosti a produktové ekologie, stejně jako kolega Honza Kulhánek, který přednášel přede mnou. A na ústavu se věnujeme, jak už název napovídá, otázkami spojených s udržitelností a oběhovým hospodářstvím. A společně s panem profesorem Kočím jsme se zaměřili v rámci projektu CEVOCH právě na to, jak bychom mohli oběhové hospodářství měřit, jaké jsou jeho indikátory. A to je taky název mojí prezentace. A dřív, než se k samotným indikátorům dostanu, tak bych se ráda zastavila u samotného konceptu oběhového hospodářství, neboť tento koncept má celou řadu definic. Existují desítky definic a mnoho lidí vlastně vnímá oběhové hospodářství v různých rovinách. Já mám ráda, mně se osobně líbí definice, která je taková jako komplexní, taková více všeobjímající, která definuje oběhové hospodářství jako ekonomický přístup, který se vlastně snaží uchovat materiály, produkty vlastně co nejdéle v oběhu, ať už prostřednictvím repasí, znovu využitím, sdílením či recyklací. A to vlastně ve všech fázích životního cyklu výrobku či toho materiálu. Jedná se o vlastně multidimenzionální koncept, který vlastně zasahuje do všech úrovní. Zasahuje nejen do úrovni produktu, avšak zasahuje také do činnosti firem a také v neposlední řadě vlastně do makroekonomické úrovně, do úrovně státu, do úrovně globální ekonomiky. Tady na obrázku vlastně vidíme takové schéma, to je takzvané motýlí schéma, vlastně od Ellen MacArthur Foundation, a které vlastně má znázornit rozsáhlost, komplexnost oběhového hospodářství. Tak nyní již k samotným indikátorům cirkularity, nebo chcete-li indikátorům oběhového hospodářství. Tak nejdříve bych ráda vlastně představila, co to vlastně ty indikátory jsou a k čemu jsou dobré. Indikátory můžeme použít, pokud chceme sledovat, do jaké míry určitý systém, ať už produkt, společnost či stát, do jaké míry je splňuje určitá kritéria, která my si definujeme, do jaké míry je cirkulární. A k čemu nám takové informace pak následně budou? Tak na úrovni spotřebitele mohou získané informace například sloužit spotřebitelům při výběru produktu, sloužit celkové informovanosti na úrovni biznisu, na úrovni společnosti, pak mohou informace posloužit vlastně k volbě určitého biznis modelu, k volbě strategie. V případě vlastně státního aparátu pak mohou informace vlastně posloužit taky k volbě vhodné politiky, strategie, jako zdroj cenných informací. A vlastně můžeme využít jako napříč všemi těmito úrovněmi. Jako ostatní indikátor, jako ostatní vlastně způsoby metody hodnocení, tak i samozřejmě indikátory cirkularity musí splňovat celou řadu kritérií, mezi které mimo jiné patří jejich vlastně správnost. Indikátory vlastně musí správně měřit to, co mají měřit. Musí být vlastně vhodně zvolená metodika, koncept. Musí být spolehlivé. Opakovaným měřením musíme dosáhnout stejných výsledků. A také samozřejmě by měly být užitečné nebo relativně jako snadno použitelné nebo využitelné. Neboť indikátor může být komplexní, může obsahovat celou řadu informací, ale pokud ty informace nebudou jako snadno dostupné nebo snadno použitelné, pak vlastně výsledky nebudou takové, jaké bychom chtěli. Na tomto slajdu vlastně vidíme jednotlivé úrovně té cirkulárních indikátorů. Stejně jak jsem říkala,
Stejně, jak jsem říkala, tak oběhové hospodářství zasahuje do celé řady úrovní, tak samozřejmě i indikátory cirkularity můžeme rozdělit do jednotlivých úrovní. Nejnižší úroveň je takzvaná nano, kdy se sledují indikátory na úrovni produktu. Následuje takzvaná mikroúroveň, kdy sledujeme cirkularitu, oběhovost v rámci nějaké firmy. Mezoúroveň ta sleduje vlastně hodnocení cirkularity na úrovni industriálních parků a makroúroveň ta sleduje indikátory na úrovni měst, regionu či globální úroveň. Hodnocení cirkularity není nic nového. Již v roce 2018 přišla Evropská komise se sadou 10 indikátorů a následně několika subindikátorů na makroekonomické úrovni, které jsou vlastně rozděleny do 4 skupin. První skupina se zabývá spotřebou, výrobou a spotřebou. Ta vlastně obsahuje indikátory, které hodnotí produkci komunálního a obalového odpadu, hodnotí surovinovou bezpečnost, hodnotí podíl zelených zakázek v ekonomice. Druhá skupina, ta se zabývá odpadovým hospodářstvím. Ta se převážně vlastně týká míry recyklace sledovaných druhů odpadu, ať už je to elektroodpad, bioodpad a jiné. Třetí skupina se zabývá druhotnými surovinami a zaobírá se zejména obchodováním s druhotnými surovinami a poslední skupina je konkurenceschopnost a inovace, kde jsou vlastně hodnoceny investice, hrubá přidaná hodnota do sektorů, které jsou spojeny s oběhovým hospodářstvím a podobně. Výhodou těchto indikátorů je to, že jsou založeny na již existujících datasetech. V rámci České republiky čerpáme data z Českého statistického úřadu a z různých ministerstev. Avšak, jak jste si možná mohli povšimnout, tak vlastně nevýhodou těch indikátorů je, že povětšinou sledují environmentální kritéria. A také, že vlastně tyto indikátory nevznikly primárně proto, aby měřily oběhovost, ale už jsou to vlastně vytvořené indikátory, které byly vlastně jako přetvořeny nebo přejmenovány proto, aby měřily oběhové hospodářství. A otázku teda zůstává, jak můžeme měřit oběhovost na dalších úrovních, na úrovni produktu společnosti, jak můžeme zahrnout další aspekty do hodnocení, tak to je v posledních letech otázkou pro akademickou sféru, ale i soukromý sektor. Pro účely této prezentace jsem si tu cirkulární metriku nebo indikátory rozdělala do takových zjednodušeně do dvou skupin. Prvním z nich jsou takzvané indikátory, které vlastně reprezentují takovou jako vnitřní nebo stupeň vlastně cirkularity toho daného systému. Jednotkou může být hmotnostní jednotky, ekonomické jednotky. A vlastně příkladem je, že vlastně měří například množství recyklátu v produktu. Další skupinou jsou takzvané nástroje hodnocení a ty mohou poskytovat vlastně takové multidimenzionální hodnocení. Můžou samozřejmě taky poskytnout hodnocení na úrovni single, jakoby jednoho indikátoru, ale také na úrovni více indikátorů. A vlastně tyto nástroje, pomocí kterých je hodnocení stupeň cirkularity, patří zejména LCA, analýza životního cyklu, MFA, analýza materiálových toků a input-output analýza. Nyní bych vám ráda představila, aspoň takhle v rychlosti, příklady vlastně indikátorů vlastně z té první skupiny, které budou nejdříve představeny na produktové úrovni a následně na makroúrovni. Ono nutno říci, jak jsem vlastně řekla, že existuje mnoho definic, co je oběhové hospodářství, tak také existuje mnoho indikátorů cirkularity, které hodnotí každý jako malinko něco jiného a považuje za cirkulární vlastně jiný aspekt a zaměřují se na jiné aspekty hodnocení.
Těch indikátorů na té produktové úrovni jsou opravdu desítky až nižší stovky a je opravdu v posledních letech je velký nárůst těchto indikátorů lze pozorovat. Tak abych krátce teďka představila pár z nich, protože není možné v rámci té prezentace vám představit, jak se tyto indikátory počítají, ale vlastně myslím si, že pro účely této prezentace postačí, když vám aspoň v krátkosti představím nějaký základní rámec od pár indikátorů. Tak například první indikátor New Product Level Circularity Metric, tak ten je jeden z těch prvních a ten vlastně říká, že produkt je cirkulární do té míry, do jaké vlastně obsahuje množství recyklátu. Ještě do výpočtu se dále zahrnuje i ekonomická otázka. Děkuji. A ekonomická otázka, ale jak tušíme, vlastně je to velmi jednoduché hodnocení. Další indikátor Circularity Index, tak ten už jde dál s hodnocením a ten už posuzuje ty materiály na základě energetické náročnosti recyklace produktu v porovnání s energetickou recyklací primární suroviny. Dále se ještě do výpočtu zahrnuje poptávka po dané surovině v rámci určitého území. Material Circularity Indicator, tak to je takový jako už komplexnější indikátor, který zahrnuje, vlastně který se skládá ze třech aspektů a ten hodnotí jednak vlastně délku využitelnosti produktu, množství primárního materiálu, který vlastně je potřeba a množství nevyužitelného odpadu, které v rámci životního cyklu vzniká. Já už asi přeskočím na další slide. Tady bych vám ráda představila nebo řekla, že vlastně existují i vlastně kalkulačky, které jsou dostupné, volně vlastně dostupné na webu. Tady jsou názvy třech z nich, a kde si vlastně můžete vypočítat, jak je cirkulární určitý typ produktu, ale nutno říct si, že tento výpočet je velmi, velmi zjednodušující. Já už teďka posunu k indikátorům na makroúrovni, například Global Circularity Metric, tak ta hodnotí vlastně míru vlastně množství znovu využitelného materiálu, kterou vlastně dává do kontextu vlastně primárních materiálů, které vstupují do globální ekonomiky. A na základě toho vlastně odpovídá, do jaké míry je globální ekonomika cirkulární. Například Resource Potential Indicator, tak ten zase hodnotí do svého výpočtu také ekonomickou a technickou vlastně infrastrukturu v tom daném státě. Takže vlastně do toho výpočtu zahrnuje, jaké jsou i možnosti v tom daném státě pro recyklaci určitého materiálu. Tak já už jenom v krátkosti představím tady nástroje, které pomocí kterých se dá hodnotit také cirkularita ve více vlastně komplexnější rovině. To je analýza LCA, analýza materiálových toků a input-output analýza. A se omlouvám, ale z časových důvodů jsem tento slide přeskočila, protože předpokládám, že asi většina z vás tyto analýzy již zná, či se s nima setkala. A závěrem vlastně mojí prezentace bych chtěla říct, že jak jste si asi všimli, tak ono existuje velké množství indikátorů cirkularity. Ono opravdu existuje, že jako tím, jak existuje desítky definic, co je to oběhové hospodářství, tak existují i desítky až stovky indikátorů. Tak většina se zaobírá vlastně environmentální rovinou a vlastně opomíjí hodnotit sociální či ekonomické aspekty. Vlastně doposud neexistuje nějaká univerzálně platná metrika, která by vám říkala vlastně, že je vhodná pro hodnocení určité úrovně. A z tohoto důvodu je v současné době jako výzva vlastně najít ten způsob, jak měřit cirkularitu našich úrovních a to vlastně prostřednictvím environmentálních, ekonomických i sociálních aspektů.
A slibné použití metody tzv. Life Cycle Sustainability Assessment, což je vlastně taková jako, což je vlastně jako propojení metody LCA, jsou vlastně jakoby tři analýzy. Jedna se týká environmentální analýzy, druhá se týká ekonomické analýzy a třetí se týká sociální analýzy. A vlastně toto komplexní studie by se ještě dala propojit s jiným vhodným indikátorem oběhovosti. Tady je literatura, ze které jsem čerpala. A já vám děkuji za pozornost. Tak moc děkujeme za zajímavou přednášku a měli bychom tady ještě dotaz. Jsou v indikátorech zohledněny rozumné poměry recyklátu ve výrobku pro udržení jeho funkčnosti, nebo jsou tak zvýhodněny nové typy obalů? Jak jsem vlastně říkala, tak těch indikátorů je celá řada a některé hodnotí to vlastně to množství recyklátu na té poznaté k kvantitativní úrovni a některé už se tam snaží právě zohlednit i tu kvalitu toho vstupujícího recyklátu. Takže jsou obojí vlastně. Musíme vlastně hledat ten vhodný indikátor, který vlastně zohledňuje tu kvalitu vstupujícího recyklátu. Možná bychom stihli ještě jednu otázku. Jaký je rozdíl mezi materiál Circularity Index a materiál Circularity Indicator? A ten... Snad to dobře povím. A materiál Circularity Index, ten vlastně zohledňuje množství, tu energetickou náročnost vlastně, která je potřeba na recyklaci určité suroviny, to druhotné suroviny, v porovnání s tím energetickou náročností získání primární suroviny. A materiál Circularity Indicator... Já se teďka omlouvám, já to úplně nemám v hlavě, ale já se to možná podívám, jestli dovolíte. To je takový táček. Ono těch indikátorů hrozně moc a vlastně uchovat to v hlavě. Materiál Circularity, ano, už mi to přišlo na mysl. A materiál Circularity Indicator, ten zase, ten je takový víc komplexnější, je to vlastně sdílený Ellen MacArthur Foundation a ten vlastně hodnotí vlastně tu délku využití produktu, množství vlastně nevyužitelného odpadu a spolu vlastně s množstvím, se spotřebou primární suroviny, která je potřeba vlastně během toho celého životního cyklu toho sledovaného produktu.